Nerozpakujte se, klidně našim nominovaným zatleskejte, zaslouží si to. Dále krok dopředu nám dělá Adam Šmelko. Další obdiv míří ke kolektivu žáků základní školy vodní Mohelnice ve vybíjené, a to ve složení Prokop Juřík, Petr Linhardt, Tomáš Konečný, Lukáš Rolin, Jan Zapletal, Adam Šmelko, Petr Vanjourek, Štěpán Rifler, Jan Mikidal, Adam Miketa, Josef Nepiska, Ondřej Kacr, a to všechno za 8. místo v republikovém finále, jak již bylo řečeno, ve vybíjené. Přátelé, gratulujeme! Talentem v oblasti kultura se stávají Magdalena Adamcová, Markéta Adamcová a Kristýna Rosívalová, to The Adams Sisters. Výčet jejich úspěchů je dlouhý, národní finále Brána Brno, třetí místo. Na konci roku 2018 jsme se po 8. společně setkali na Mohelnickém talentu. Jedná se o již tradiční akci, která oceňuje talent dětí, studentů, mládeže a kolektivů v oblastech kultury, sportu, společenských věd a letos poprvé i trenéry, vedoucí a pedagogy. Anketu vyhlašuje každoročně město Mohelnice za podpory nadace ČES.